Minule jsi byl tak dobrý, že jsme tě museli takhle po krátké době pozvat zpátky. A nesmíš zapomenout na to, co určitě říkáš i svým svěřencům, že jsi vždycky jenom tak dobrý, jako tvůj poslední zápas. Přesně tak, jsem připravený podat opět kvalitní výkon. Je to vidět, jsi zkušený harcovník, ne štírek, teda pozor. To by se byl malý. Přesně. Ne, Brožáko, prosím tě, jak ty to máš v té hlavě, protože já tě tam vidím, ty nějak putuješ mezi těma kategoriema, tak v jaké fázi teďka jsi v playoff? Dá se říct, že trénuji všecko, co mi přijde pod ruku, ale během sezóny jsem od juniorky šel k dorostu a ve chvíli, kdy dorostu ta sezóna skončila víceméně nějakým úspěšným cílem, tak jsem se k té juniorce vrátil, abych s některýma klukama sem třetí sezonu, aby jsme nějakou tu společnou práci dotáhli do konce. A jak jste na tom teďka v playoff? Hrajeme čtvrtfinále, prohráváme 2-0 se Spartou. Teda předevšírem jsme hráli na Spartě. Jste favorit nebo outsider? Jo, Sparta je favorit vždycky přece, takže my jsme outsider, který je připravený kousat. Včera jsme prohráli v prodloužení, no, nebylo to vůbec jako jednoznačný. To zabolí, no. A ty se neholíš teďka na playoff? Já se neholím, to mám asi 2 dny. No. To máš 2 dny? Počká, a co kluci, holí se nebo ne? Nebo mají zákaz? Hele, tak ty rituály v tom playoff do toho jako trenér nezasahuju, ale je fakt, že někteří chodí, že podezřívám, že se holej každý den, ale ono jim to spíš neroste. Ne? Ještě se neholili nikdy některý ty moji svěřenci.